Čau všichni, rád vás zase vidím na kanále Oh My Go. Tady v tomhle videu si zkusíme co nejrychleji doklepnout rozbor mojich partí z pražského turnaje. Už nás bývají jenom dvě a v pátém kole jsem hrál zrovna proti Mateušovi Surmovi, což je jeden z nejlepších Evropanů, má třetí profidan. Vyhrál teďka to mistrovství profíku a nedávno jsme dělali jeho video, kdy v Ink Cupu se utkal proti Xie Erhal, což je opravdu jeden z nejlepších hráčů světa. Takže my teďka hrajeme proti člověku, který zabojoval se skoro nejlepším hráčem světa, že oh god je opravdu blízko té špičce, teda pokud samozřejmě dokážeme zahrát dobrou partii tady v tuhle chvíli. Matý už je černý, já jsem bílej a partie začíná tak nějak normálně. Já jsem se tady rozhodl zahrát ten širší skok, Hmm, říkal jsem si, já jako černý rád hrávám sem a pak mě to přijde dobrý za bílýho, tak jsem doufal, že třeba tam Mate už zahraje, ale on to tady napadl, tak jsem to sevřel, vyskočil, vyskočil, sevřel, vyskočil, takový pseudo vital že tady hrozím na nějaký střih a partie začíná 3, 2, 1 teď, protože černý zahrál tady tohle přiložení. Uh, tohle přiložení má velice jednoduchou myšlenku, já když zahraju sem, černý chce hrát tady, když zahraju sem, černý chce hrát tady, když zahraju sem, tak tady. A takhle mě tam chce stlačit na tu druhou linku a v te posílit tady tyhle kameny. Tohle, když by ten bílý dovolil, tak černý vede o dva body. Jo, posílil se víc, než měl. Takže to chce nějak vzdorovat za toho bílého. Samozřejmě my opět jsme mimo přípravu a už musíme nějakým způsobem improvizovat. Tuším, že v Katago je nejlepší varianta vzdorovat tento tah a zahrát sem teďka, a když se odehraje něco takového, tak je to údajně o dva body lepší pro bílýho, protože tady má prostě bílej dost bodů a tady jsou furt docela velký adži za toho černého. Dává to smysl, proč jsem to neudělal, no já jsem si nebyl jistý, že jo, jak to bude tady probíhat. Takže místo toho jsem zahrál tohle nakopnutí a říkal jsem si, že když dá černý sem, já dám tady, on to tady asi nějak dobere, a přišlo mě to jako šul nul a je to pravda, bylo by to pipty pipty. Pěkně půl na půl, takže tohle šlo určitě hrát. Toto to zahrál Maty už sem, já se zahrál tady a on se tady rozšířil. V téhle situaci mě tu zářil jeden tak za toho bílého. A to je tady tenhle shoulder hit. Nevím jak vám, ale mně přichází, připadá až jako romantické hrát. tady tenhle tak, jak se stará o tu sklupinku elegantně. No, je prostě krásný. A měl jsem ho zahrát, je to modrý tah. Bohužel jsem předtím si říkal, no jo, já tady tohle udělám, on tady potom nějak vyskočí, bude mít moc jednoduchý, tady budu zase stlačený. Pojďme si předtím zahrát tohle kosumy a trošičku tady naznačit území a až pak zahrát tady. Je to takový trošičku hamižný přístup toho bílého hráče. A ztrácí to něco jako boda půl, Přece jenom ten černý je tu v pohodě, tyhle střihy jsou otravné, Ale těžký to vysvětlit, je to relativně v pohodě. Černý se stará o tuhle skupinku a já to tady pípám. Tak, tady vám něco musím vysvětlit. Já jsem měl nějaké obavy z toho, že někdy by mohl začít fungovat tady tenhle tah, co je jako jí lokální tesuji. Jakože přes to někdy nějak. Ale jak? Jakože... Jo, takhle jsem to plánoval. Že získá tady tento, že jo, který hrozí tím, že buď tady odstřihnu ty tři, nebo tady tohle. Ale ono to není tak velký. A pak tady bude moc jakože ožívat. Úplně jednoduše, když na to někdy dojde. No je jako hodně virtuální myšlenka. Uh, no a toho jsem se bál. A říkal jsem si, co to nějak vyřešit? A správný tak, nebo možný tak za toho bílého by bylo zahrát jenom čistě sem. No to, ať to jsem ukazoval, fakt není big deal, ale tohle je velký pevný tah, pomáhá hodně tomuhle střihu například. A taky tu je nějaký, že jo, Adži, že tu zahrou třeba ten klemp, ne? To vypadá, že někdy v budoucnu něco reprezentuje, no ne úplně. Ale jako ten bíle černý má teďka slabý tvar. To by dávalo smysl. Já ale jsem si řekl, co kdybych to tady pípnul, on se spojí a teď nemůže vlastně zahrát tady tenhle tah, že jo, kterýho jsem se bál, protože se tu spojí a já mám čas se tu pokrýt. Já nechápu, jak můžu udělat takovouhle chybu občas, protože tenhle píp sám o sobě ztrácí něco jako pět bodů. Já jsem zahrál tady, to bylo v Sente, rozšířil jsem se a Černý se tady teďka spojil. A to je jako skoro šachmat, protože já když zahraju teďka sem, abych se tu nějak pokryl, tak opravdu tenhle tak teď už začíná fungovat, protože jsem si tu ucpal svobodu. Tyhle varianty jsou možná trošku nejasný, jak se na ně koukám, ale určitě můžu udělat tady tohle. Teď jde vidět, že jsou ty svobody ubraný a jak je to tady v že jo? Takže já musím teďka kvůli tomu zahrát sem, No, ale najednou jsem tu vygeneroval hrozně nepříjemný střih, že jo, po kterým prostě, když mě tu takhle. A ta tady, tak to je blbý, že jo. A, takže musím hrát sem, a tím pádem je tu hrozně moc adži. A sám jsem si takhle oslabil a rozstřelil vlastně ten tvar a byla to teda něco stráta, jako ztráta pěti bodů. Ti, co z vás už chcou vypnout to video, tak věřte tomu, že to je moje poslední obří chyba. Už to bude jenom lepší, tak ještě chvilku vydržte. Černý tady takhle odskočil a já jsem tady pušnul, abych tak nějak nepřímo, že ho pomohl tomu střihu. On si natáhl, já jsem přidal tak pěkně tady ten tah, aby ta skupina tam nezůstala nepostaraná. Zahrál jsem tady a černý to šel takhle redukovat. Tenhle tah vypadá na první pohled hrozně strašidelně, protože když bych zahrál jinam, proč bych to dělal, ale stane se tady tohle, tak tady najednou může ten černý takhle vyjíždět a tady ta skupina nemá moc svobod, jako možná mu to nefunguje přímo, ale aktivuje to fakt dost nepříjemný adži spojitý s tím střihem. Takže jsem byl docela vyklepaný, ale ukazuje se, že reálně tam nic moc nefunguje. Že ten bílej může zahrát jenom sem, Push Černý, ať zahraje cokoliv, nějak vyjede tak se tu ten bílý pokryje Černý se to musí taky pokrýt a bílý se klidně může podpojit, kdyby chtěl a jasně, tohle je hodnota za toho černýho to udělat, ale bílý mu se úplně vyřešil ten problém a navíc tahle skupina tím, jak jsem to zahrál předtím blbě, už byla skoro živá že jo? protože tohle je center, takže tady je oko Tady teoreticky je druhý oko, skoro třetí. Takže to, že si to posíl, až tak moc nevadí. Pravděpodobně to měl ten černý nechat jenom stát a vyčkávat, až bude nějaká mela, tak mě tady ty slabiny můžou dohnat různě. Takže mně se to tady nejenom, že se mi to vy jako podařilo, ale ještě jsem se tak dostal nějak jako na vlnu, že jsem si říkal, teď ukážu, že i já umím hrát go. A místo, abych se tady takhle podpojil, tak jsem zahrál optimistický smýšlející tah a je ten shoulder hit, že ho jdu stlačit. A vlastně ten černý mě tu vypadá, že může rozdělit. Ale není to pro něj tak jednoduchý. Nejenom, že hrozím, že tady skočím do toho rohu, ale i když se spojí, tady ten střih je problém. Takže on je tu ten bílej už skoro spojený. A tady takhle velice přirozeně se dostávám do tady té zóny a ruším tady to, tu sílu. Jeho. Samozřejmě jsme moc neukázali, že umíme hrát go. Skočit na Sansan by údajně bylo lepší. Je fakt, že je to hodně velký tah. Taky uh, se k tomu ten černý takhle rychle vrátil, ale já jsem se zase dostal k tady tomuhle. Teď jsem tak trošku čekal, že ten černý prostě zavře ten roh, ale už asi po čtvrtý v tomhle turnaji můj super zahrál tady to přiložení z vrchu. Asi proč ne? Já se teda ohýbám a zase nehraje takhle, to bych byl jako spokojený. Nevím, jestli bych rovnou to tady šel nějak rozbíjet, nebo jestli bych udržel klid a zahrál jenom takhle. Každopádně on bral body, já jsem dal atary a zase jsem se takhle spojil. A, a on, co udělal? Jo, a on zahrál teďka takový trošku překvapivý tah, který ale není doopravdy opravdu chyba. A to je, že zahrál sem a dělí, oslabuje tady tuhle skupinu ruší mě tu líny a snaží se aktivovat tuhle zeď, abych se bál o tady tyhle tady trlíky, že Tenhle tah je chyba, ale ten směr hry je dobrý, kdyby zahrál tady, tak je to úplně v pohodě, nebo tady. Katago ukazuje, že tenhle tah totiž nefunguje, protože když bych rovnou zahrál sem a střihl ho, tak tihle umřou. A když zahraje takhle a spojí se tady, aby mě teda udržel, jako rozděleního, Tak tu má teďka bílý zajímavý Tesuji. Schválně, jestli nějaký danový hráč najde, že teď může ten bílý zahrát sem. Že výjimečný tah, skoro vždycky špatně, protože nechat si takhle sebrat ten kámen je hrůza. Jenomže bílej teďka pušne a hele se, Černý je úplně rozstříhaný a může to balit. Takže na tady tohle se tu musí nějak podpojit a bílej odstříhne tyhle, což je hrozně moc bodů. Takže jinými slovy, na tady tohle by se musel pokrýt a bílý tak uhájí ten roh a i se tu posílí. Krásná varianta. Bohužel neviděli jsme. Takže jsem zahrál sem se snahou překoncentrovat tady ty černý. Je to jeden z těch možných tahů. A pro černýho je docela těžký tady neodpovědět, protože bych to tady mohl jít rozstřihnout. A to je docela problém, protože tu hrozí ostravský podpojovák, takže pokrýt se tu je v pohodě. Já jsem ale s touhle variantou spokojený, protože i po téhle invazi najednou, když se stane něco takového, tak to tady můžu střihnout a tenhle kámen odpadne, protože tady je Atari. Takže by se musel natáhnout. Jinými slovy, je tady tohle v sente. Takže jednoho dne to tady dopadne takto. Nedej bože takto, a vidíme, že opravdu se podařilo tomu bílímu toho černého tady překoncentrovat. A proto tady tohle byla malinká chyba. Jako v téhle hře záhadným způsobem nikdo neudělal nikdy velkou chybu a od té doby, co jsem začal prohrávat od těch pět bodů, že jo, ten graf byl rovně pět, tak teďka prostě milimetr po milimetru se přibližujeme a myslím, že teďka už prohrávám tak o dva body jenom. A tahle invaze jo, svírám, dává smysl, k tomuhle tahu nemusím spěchat. A černý se rozhodl vyžrat ten roh, což je velký, ale já se tím pádem dostávám k útoku na tenhle kámen. Černý vyskakuje, já se ohýbám a spojuju. A tady jsme se mohli na chvilku zastavit, protože místo toho spojení jsem mohl zkusit toho černého vykilovat. A jít prostě jak říkají teďka ti mladí, brain dead, takhle rovně prostě tady ho jít rozdělit a doufat, že ho zabiju. Snažil jsem se ty varianty počítat. Je to hrozně, hrozně těžký odhadnout, že, že tihle taky nejsou úplně živí ještě. Takže ty střihy tu dělají i problémy téhle skupině. Obzvlášť, že ten černý to může nějak jako teďka připravit. Má tady tyhle tahy může to stříhat tady, může to stříhat takhle vulgárně v nějakých variantách, i asi ale v málo variantách teda. Katago říká, že ho nezabiju a že, je to, že by to tak šlo možná hrát, ale můj tak spojení nebyl chyba, to se mi ulevilo. A tady takhle černý hraje tak trošku až moc defenzivně, já získávám teda tuhle výměnu, rozděluji ho tady a tak velice přirozeně, když si to vezmete, se Bílému podařilo dostat se na tuhle stranu, zmenšit ten roh a hlavně vykantrovat tento tah, protože tady ti se začínají spolu spolukamarádit. Takže to Bílý stáhnul a teďka je to skoro půlbodová partie. A tím skoro myslím vlastně možná úplně. A no, a teď je vlastně ta partie už jenom jedna dlouhá koncovka. Já tady ty koncovky na tom kanále moc neřeším. Můžeme se podívat, jak to šlo. Prostě takový zmenšovačky. Tohle jsem zahrál, docházel mě trošku čas, myslím. A tohle podpojení by bylo větší, ale eventuálně jsem se k němu stejně v partii dostal po několika tazích. Takže mě toho zase tolik neuniklo. A dokonce jsem chytil tyhle. A vlastně nic moc zajímavého se neděje, pokračuje půlbodová partie. E, co se tady hodí říct, je, že tady se mi podařila dobrá kombinace to ještě víc zmenšit. No, co se tady hodí říct? No nic moc, prostě jsme hráli koncovku, kde nikdo nedělal moc chyby. Až se nějakým způsobem stalo, že Bílej vede o 2,5 bodu, když to teďka zahraje správně. No, a tohle už se mi stalo po druhý, a zajímalo by mě, že se vám to taky stává. Já mám takový malý problém, že hodně piju. Tentokrát myslím vodu. A většinou během jedné partie vypiju minimálně 2 litry vody. Možná 2,5 litru klidně. A to znamená, nebo to implikuje, že chodím často na záchod. A zrovna v tuhle chvíli, když jsme oba dva už dlouho byli v biomy, tak jsem pauznul hodiny a šel jsem na záchod. Což na to už mám právo, že Můžete, já myslím, snad dvakrát nebo třikrát, já jsem šel jenom jednou v Biomi jít na záchod. Ale s Lukášem Podpěrou v Olomouci jsem po tom, co jsem se ze záchoda vrátil, udělal prohrávající chybu, možná jak člověk jako vypadne z toho. Tak teďka jsem zkušeně ten rozhodující tak zahrál těsně před tím, když jsem šel na záchod, ale stejně to byla chyba. A je možný, že jak přemýšlím prostě nad něčím jiným, tak, jakože to není náhoda, že jsem ty chyby udělal. Co myslíte, že je teďka největší koncovka? No, no největší koncovka mě teďka zahrát sem. Protože časem se dostanu ještě k tady tomuhle. Najednou tu černej nemá ani jeden bod, a já tady mám, že jo, pět až šest bodů. Spíš pět. Já jsem zahrál tady. Přišlo mi to taky velký se tu spojit, že tady budou taky nějaký čtyři body. Zase on by mě mohl ten kámen tady chytat. Ale je to něco jako boda kousíček ztráta. Tohle by bylo větší. Tím se to srovnával A potom v zápětí jsem si myslel, že tenhle tak je v sente. Pak bych se tu spojil a udělal bych tu těch pět bodů. Ale Mateuš zkušeně zahrál tenhle puš. A i když jsem ho tu rozdělil, tak nakonec jsem se tu musel vrátit, a jak vidíte, tak v téhle zóně zůstaly dva body, které by tam možná byly, kdybych tam vůbec nehrál. Takže... A co černý tady teďka může, když se k tomu dostane udělat, že jo, tyhle dva body. Takže to byly teďka dvě koncovkové chyby po sobě, no. Kdybych místo tohohle ještě zahrál sen, tak bych furt vedl nějaký budík. No, takže bohužel jsme takhle ztráceli. Až nakonec to bylo teda takže to bolí říct a přiznat, že jsem prohrál o 2,5 bodu, což je hustý, když teda v téhle situaci tady vedu o 2,5, ztratit tady 5 bodů. Jako ukazuje to, jako Mate už neudělal žádnou chybu, já jsem udělal prostě dvě větší chyby. Je to škoda, mohl to být dobrý scalp, no, ale e, to se nedá nic dělat. Takže se a jsme bohužel neporazili. A pojďme rovnou do poslední partie. To jsem hrál proti Nikolu Mitičovi. A je to teda partie z posledního kola. A já jsem měl důvod, proč se snažit, protože tam na tomhle turnaji jsou speciální ceny pro nejlepší Čechy. Takže se mohl být furt nejlepší Čech teoreticky a vyhrát dost peněz. Zatímco Nikola neměl moc důvodů se snažit, protože i když vyhraje, tak už by se do nedostal. Takže mu šel jenom o ten rating a on je to takový člověk, že mu o to tolik nejde. Myslím, že k té partii přistupoval trošku lehko vážně. Je černý, ale nic to nezabraňuje tomu, že samozřejmě vedl. Já jsem zahrál tady to moje trikový joseky. On odpověděl tak klidně. Pak zahrál z tohle joseky. A zavřel roh. Já jsem ho napadl. On zahrál tenoky, já jsem zahrál dvojité sevření. A co myslíte, že se nestalo? Ano, zase mě tady přiložil a zahrál tady tenhle tvar už po několikátý. Tak tentokrát mě přišlo, že dává smysl zahrát sem a udržet teda tady tuhle líny, že jo, hraje to nějak s tady tímto kamenem. Ale ukazuje se, že je to něco jako tříbodová chyba a že i tady v téhle variantě jsem měl zahrát prostě sem, on by to tady takhle pokryl. A jak se na to jako koukám, tak to prostě asi dává smysl je to velký obytovat ten jeden kámen v tempu. Takže možná, že tady to staré Joseki už prostě není Joseky. Nejsem si jistý, no. Každopádně tady tímhle jsem něco ztratil. A on mě tu nakopl a zahrál sem. A tady jsem tak netypicky trošičku ztratil trpělivost. Že furt mě tady tohle nevychází. A říkal jsem si, tak to ne. Konec a zahrál jsem drsnou invazi na Sansan. Mám pocit, nebo myslel jsem si, že normálně pokračuje ten bílej takhle, ale chtěl jsem prostě něco víc. A to, jak to často bývá, a i tady v tomhle případě byla chyba, že můj soupeř odpověděl velice klidně, rozdělil mě, odpověděl a zahrál tady tenhle Vital Point. To, ono na první pohled vypadá, že je divný tah, protože já se tu můžu podpojit, jenomže on zahraje sem a reálně toho ten Bílej tady moc nedokázal. Jako není to o moc horší koncovka než tady tohle, ale tady přece jenom můžu třeba vybrat tyhle dva kameny někdy. Že malá ztráta to je, další dva body prohrávám opět. No, ale máme tempo. Takže teď mi přišlo, že je chvíle zkusit zautočit na tuhle skupinu a podle toho, vlastně moje strategie byla podle toho, jak to dopadne tady, tak uvidím, jak přistoupím k tomu vlevo nahoře. A on tady vyskočil, já mu tu ničím tvar, ten tak vypadá divně, ale dává smysl, má to tady nějakou návaznost na tu slabinu. Vyskakuju, bump a klidně v gote tady dojíždím ten tvar. Tady to často bývá moje jako strategie, že když mě to nevíde a prohrávám, tak nehraju žádný overplay, dohraju ten tvar, stabilizuju tu situaci, prohrávám teda o 10 bodů, ale můžu hrát jakkoliv bojové útočné tahy, protože že v pozadí mám tu sílu. On naštěstí se trošičku bál a asi si myslel, že vede a zahrál tohle ohnutí. Jako samozřejmě on tady nemá oči a to natažení že, nebo různý pípy a zavírání je nebezpečný pro tu skupinu, ale nejspíš mohl zahrát sem jako tohle určitě nezabiju. Jestli z toho útoku něco získám, nemyslím si, že víc než tady tohle. Takže to jsme měli štěstí a teďka jsem musel přemýšlet, jak se poradit s tady touhle zónou. A vyzývám vás k tomu, abyste si taky zamysleli a hlouběji přemýšleli, jak byste to vyřešili. Je to těžký, protože ten bílej fakt nemá moc toho. Zváží, že ještě tady jsou nějaké, že jo, pípy a klempy. Takže to tady musím fakt zahrát. Jako něco tady musím dokázat. No, nakonec jsem zahrál tady tenhle tah. Který samozřejmě, když to tu bude betonovat, tak to tu zavřu a i tady mě vzniká nějaký docela v pohodě území. Takže velice přirozeně černý hraje tenhle skok. A tím, že jsem tady tak silnej z minula, že jsem dohrál ty honte tahy, tak jsem teď mohl zahrát tuhle invazi, která nejspíš nejde zabít. Černý zahrál takhle, to je správně, a teď se spojil, což mi tu ale umožní udělat tady toto. A docela na pohodu, nejenom se tady podpojit, ale dokonce i v Sente, protože tady hrozil, že ho střih docela velký. A pak jsem se dostal k tady téhle koncovce. A vlastně se tomu bílému podařilo dostat jak sem, tak sem, tak teďka tady skočím a úspěšně zredukoval tady tuhle zónu. A partie se stává těsnější tady takhle, ale furt vede ten černý. Co udělal černý za chybu, bylo nejspíš tady tohle spojení, který působí pasivně. Měl tady teďka pušnout. S tím, že když bych to zahrál jenom takto, tak se mu podaří Minimálně mě tady udržet uzavřenýho, jo, že už nemá, nejsem tady prostě podpojený. A nebo dokonce mě to možná mohl zabít. A co jsem měl já v plánu, bylo zahrát teďka tady tenhle klemp. To by mě on rozdělil. Pardon. Já bych tu takhle to proboural a věl. A já chápu, že je těžký to takhle za toho černého zahrát. Ale ten bílej je tu teďka fakt slabý. A ten černý udržel docela dost bodů. Stále může hrát nějaký tah, že jo, tady. A tady to stříhat. Takže i když zahraje něco takhle pasivního, tak teďka by černý vedl už přes 10 bodů. Takže to byl ten trest, který se ale nepodařil. A Nikola ztratil trošičku trpělivost po tomhle přiložení. Nechtěl, abych dostal všechno, takže šel do protiútoku. No jo, jenomže já jsem se takhle dostal k tomuhle, Hane, to je velký. Nakonec tu byl nějaký takový trade, ale teď je tu hrozně moc aži. a zase vlastně ta koncovka nebyla pro mě špatná. A Černý tak trošičku, i když teďka furt jako nestojí špatně, tak zahájil boj tady na pravé straně, tady tohle ohnutí vypadá malé, ale to má co dočinění s tím, že jsem to tady chtěl klempovat. Někdy, a když se zahraje totiž, jak jsem to měl v plánu, tohle, tak může fungovat někdy snad tady ten střih, ale teď jak se na to koukám, nejúplně hned. No, každopádně nějaký agi jsem tam lovil, Uh, on zahrál ale takhle a no vlastně se tu tak trošku za sebe vraždil, protože jsme tu začali hrát tohle ko. já jsem zahrál tuhle kohrozbu, on to vybral, já jsem tady sebral tyhle a tady tyhle ještě nebyly chycení, takže po pár tazích tady v téhle situaci, kdy bílej získal prostě tady tuhle hromadu bodů a černý jenom tohle, tak se teďka ten černý vzdal i když furt to je pod 10 bodů pro toho bílého, tak ještě chvilku mohl pokračovat minimálně. Tak jo, to byly moje partie z Old Hunters Cupu. Doufám, že se vám líbily. Odpovězte prosím na dotazník, který umístím pod tohle video. Připravuju soutěž mezi Jankem a Honzou, Písou a Ominem, že jo, Janem Šimarou a Janem Prokopem a potřebuju nějaké vaše odpovědi, aby měli na co odpovídat. Tak, jo, nie to pieknie, pięknie, a czołdę.